Sláva Kristu. Přátelé, když stromu přetnete kořeny, on nemůže růst a časem uschne. A národ, který někde v toku svých dějin ztratí povědomí o svých vlastních kořenech, je ve velkém nebezpečí, že dopadne stejně jako ten strom. Když pomineme všechny, kteří v našem národě o svých kořenech vůbec nepřemýšlí, zůstane jistá menší část národa, která dohlédne v tom svém uvažování a přemýšlení někam k Přemyslovcům, zejména ke svatému Václavu, a tam spatřuje počátky naší státnosti, naše kořeny. A pouze ještě menší část našeho národa dohlédne ještě hlouběji do dějin až ke svatému velkomoravskému knížeti Rostislavu, jehož svátek před několika dny naše svatá apoštolská pravoslavná církev oslavila. A je mnoho důvodů spatřovat právě v době svatého Rostislava, v době jeho působení, ty ještě hlubší kořeny naší státnosti. S ním je totiž navěky spojen příchod byzantské mise v čele se svatým Cyrilem a Metodiem k nám na Moravu, která byla mnohem později nazvána Velkou. Právě oni otcové ve slovanských církvích jsou nazýváni svatými sedmipočetníky. Hloubili základy, na kterých se následně měla stavět budova naší státnosti, kultury, národní tradice a zejména duchovnosti. Už v počátcích byl ovšem ten nadějný proces násilně přerván převratem. Sedmipočetníci byli vyhnáni z Moravy, byli zatýkáni jejich žáci, následovníci, prodáváni do otroctví. Ovšem, jak říká apoštol, nikdo nemůže položit jiný základ než ten, který už byl položen. Blíží se den svátku svatého velikomučedníka Dimitrie Soluňského, mirotočivého. A právě v onen den jeho svátku dokončil své misijní dílo zde na Moravě moravský arcibiskup Metoděj dokončením překladu biblických knih, kromě knih makabejských. A v ten den sloužil slavnou liturgii na poděkování Bohu za dokončenou misii. Jedna z hypotéz říká, že tu liturgii sloužil tu nedaleko od nás na hoře svatého Klimenta u Osvětiman. To přenecháme odborníkům. A právě o svatém Metoději bude dnešní čtení. Jedná se o text z knihy
nebo sborníku, který se jmenuje Literární památky epochy velkomoravské. Jejím autorem je římskokatolický kněz, profesor Josef Vašica, filolog, slavista. Ostatně tu knihu doporučuji všem hledačům našich kořenů a počátku naší křesťanské tradice. Sehnat se dá dokonce i v elektronické podobě. Někde jsem viděl na alza.cz, že je možno tu knihu za pár korun stáhnout. Doporučuji. A pokud někomu čtení z nějakých důvodů dělá nějaké problémy nebo je příliš náročné, pak vřele doporučuji navštívit unikátní expozici o svatých Cyrilu a Metodějovi v památníku Velké Moravy u Uherského hradiště ve Starém Městě, která takovou moderní metodou interaktivní vtáhne člověka do toho 9. století, která ho zasvětí do těch základů, které možno nazvat našimi kořeny. Velmi vřele doporučuji, je to famózní projekt. A nyní již pojďme se začíst do textu života svatého Metoděje, arcibiskupa moravského. Tak to vypadá takové novější vydání. Té knihy. Opakuji, že autorem je římskokatolický kněz, a tedy možná, že pravoslavní budou někde trochu překvapení některými výrazy. Samozřejmě ta interpretace je do značné míry podmíněna tím, že se jedná o vědce a kněze západní církve, ale v této chvíli nám to vůbec nevadí, nehledě k tomu, že v našem jazyku nic moc obdobně přínosného vůbec nemáme. Alespoň několik poznámek, když se hovoří v textu o apostolikovi, mluví se o římském papeži. Když se dostaneme do pasáže, ve které uslyšíme o utínání nepřátelům, jedná se o anatemu, kterou arcibiskup Metoděj nad některými vyřknul a tak dále. Samozřejmě bez vysvětlení některé pasáže budou možná pro někoho příliš neskladné pro pochopení a pro jakousi harmonii v tom vnímání. Ale Pánu Bohu poručeno. Nezbytný čaj. Venku je sichravo. Doufám, že prominete. Měsíce května, 6. den. Paměť a život blaženého učitele našeho Metoděje, arcibiskupa moravského. Pane, požehnej Otče. Bůh, dobrotivý a všemohoucí, stvořil všechny věci, které nebyly a nyní jsou, viditelné i neviditelné, a ozdobil je všelikou krásou. Kdo o ní poněkud přemítá, může částečně pochopit a poznat toho, jenž takováto podivuhodná a mnohá díla stvořil. Neboť z velikosti a krásy děl se obdobně poznává jejich původce. Toho andělé opěvují trojsvatým hlasem a my všichni pravověrní jej slavíme ve svaté trojici,
totiž v Otci i Synu i Duchu Svatém, to jest ve třech hypostázích, které můžeš nazvat třemi osobami, ale v jednom božství. Před jakoukoliv zajisté hodinou a jakýmkoliv časem a rokem, způsobem nedostupným rozumu a smyslu i bytostí netělesných, Otec sám zrodil Syna, jak dí moudrost, před všemi pahorky mne rodí. A jak v Evangeliu samo slovo Boží, učiněné v poslední čas tělem pro naši spásu, řeklo přečistými ústy, já v Otci a Otec ve mně. Z tohoto Otce vychází i Svatý Duch, jak dí sám Syn hlasem Božím, Duch pravdy, jenž z Otce vychází. Tento Bůh učinil všechno stvoření, jak praví David, slovem Hospodinovým jsou utvrzena nebesa a dechem úst jeho všechna síla jejich, on řekl a stalo se, on přikázal a bylo vytvořeno. Přede všemi věcmi stvořil člověka tím, že vzal prst ze země a vdechl do ní dechnutím života duši. Tím mu dal soudnou mysl a svobodnou vůli. A uvedl jej do ráje, na zkoušku mu pak stanovil přikázání, aby zachoval je, zůstal nesmrtelným, pakliže je přestoupí, aby smrtí zemřel, nikoli z rozkazu Božího, ale ze své vůle. Tu ďábel, když viděl člověka takto poctěného a pobízeného na místo, z něhož sám svou pýchou spadl, způsobil, že přestoupil zákaz. I vyhnal Bůh člověka z ráje a odsoudil jej na smrt. Od té chvíle zlý duch počal mnohými úskoky ponoukat a svádět lidské pokolení. Ale Bůh z velikého milosrdenství a lásky neopustil lidí do konce. Nýbrž pro každý rok a čas vyvolil muže a ukázal lidem jejich skutky a cnosti, aby se všichni jejich příkladem povzbuzovali k dobrému. Takovým mužem byl Enos, který první s důvěrou vzýval jméno Páně. Potom Enoch se zalíbil Bohu a byl přenesen do ráje. Spravedlivým svém pokolení byl zhledán Noé a vyvázl z potopy v Arše, aby se země opět naplnila a ozdobila tvorstvem Božím. Po rozdělení národů, když všichni pobloudili, Abraham poznal Boha a nazván byl jeho přítelem a dostalo se mu zaslíbení. V semeni tvém budou požehnány všechny národy. Izák, jakožto předobraz Kristův, byl vyveden nahoru, aby byl obětován. Jákob zničil modlit Chánovi a spatřil žebř od země do nebes a vystupující a sestupující po něm anděli Boží a ve svých požehnáních svým synům prorokoval o Kristu. Josef živil lid v Egyptě a tím se zdál být božským. Jóba auzického líží písmo spravedlivým, pravdomluvným a bezúhonným, když obstál ve zkoušce naň seslané, bylo mu požehnáno od Boha. Mojžíš, který s Aaronem patřil mezi kněze boží, nazván byl Bohem faraonovým, stíhal Egypt ranami, vyvedl lid boží ve dne oblakem světlým a v noci sloupem ohnivým a moře prorazil, že přešli po suchu, Egypťany pak potopil a v bezvodé pustině napojil lid vodou a nasytil andělským chlebem a ptáky. A po rozmluvě s Bohem tváří v tvář, pokud je možno člověku mluvit s Bohem, dal lidu zákon napsaný prstem Božím. Jozue, syn Nunův, porazil v boji nepřátele a rozdělil zemi mezi lid Boží. Taktéž soudcové dobili mnohých vítězství. Samuel, Bohem milovaný, pomazal a ustanovil krále slovem Páně. David pásl v tichosti a naučil jej písním Božím. Šalomoun, nadaný moudrostí od Boha nad všechny lidi, sepsal mnoho dobrých naučení s příslovími, ač sám je neplnil. Eliáš hladem usvědčil lidskou zlobu, vzkřísil mrtvého hocha, svedl oheň z nebe a mnohé přitom popálil. Sežehl tímto zázračným ohněm žertvy, mrzké pak kněze pobil a vystoupil do nebe na ohnivém voze a koních, svému pak učedníku dal dvojnásobného svého ducha.
Elizeus přijal jeho plášť a vykonal pak dvojnásob divů. Ostatní proroci každý v svůj čas prorokovali podivuhodné věci, jež se měly stát. Po nich veliký Jan, prostředník mezi starým zákonem a novým, stal se křtitelem Kristovým a svědkem i kazatelem pro živé i mrtvé. Svatí apoštolé Petr a Pavel s ostatními učedníky Kristovými jako blesky prostoupili celý svět a osvítili celou zemi. Po nich mučedníci svou krví smili poskvrnu, nástupci pak svatých apoštolů pokřtili císaře a s mnohým úsilím a námahou vyhladili pohanství. Ctihodný Silvestr s 318 otci s pomocí velikého císaře Konstantina zhromáždil první sněm do Niceje, zvítězil nad Áriem a proklal jej i jeho blud, který podnítil proti svaté Trojici, podobně jako kdysi Abraham s 318 junáky pobil krále a od Melchizedecha, krále Sálemského, přijal požehnání a chléb i víno. Byl on zajisté knězem Boha nejvyššího. Damas pak a Řehoř Bohoslovec se 150 otci a velikým císařem Teodóziem v Cařihradě potvrdili svaté vyznání víry, to jest věřím v jediného Boha. Vyobcovali Makedonia a proklali jej i s jeho rouhačstvím, jež mluvil proti Duchu Svatému. Celestín a Cyril s 200 otci a s jiným císařem v Efezu potřeli Nestoria i se vším bludem, který hlásal proti Kristu. Lev a Anatol s pravověrným císařem Marciánem a s 630 otci v Chalcedóně prokleli bláznovství a bludařství Eutychovo. Vigil s bohulibým Justiniánem a 165 otci uspořádali pátý sněm, kde se byla nějaká bludná nauka ukryla, vyšetřili ji a prokleli. Apoštolský papež Agaton s 217 otci a ctihodným císařem Konstantinem na 6. sněmu vyhnali a prokleli mnohé strůjce nepokojů se všemi účastníky bludařských sněmů, totiž Teodora Faranského, Sergia a Pirha, Círa Alexandrijského, Honoria Římského, Makária Antiochijského a ostatní jejich protivníky a upevnili křesťanskou víru tím, že ji postavili na pravdě. Po těchto všech, milosrdný Bůh, přející si, aby každý člověk byl spasen a dospěl k poznání pravdy, za našich let pro náš národ, o který se nikdy nikdo nestaral, povolal našeho učitele blaženého Metoděje k vznešenému úkolu. Přirovnáme-li všechny jeho cnosti a veliké činy k těmto svědcům jednomu po druhém, nebudeme se muset hanbit, neboť jedním byl rovný, než druzí byl o málo menší a opět než jiní byl větší. Výmluvné překonal pracovitostí a činné výmluvnosti. Tím, že se všem připodobnil, jevil se na něm obraz všech. Bázeň boží, zachovávání příkazů, tělesná čistota a horlivé modlitby a posvátné úkony, mocné a líbezné slovo, mocné na protivníky a líbezné k přijímajícím pokárání, ráznost, milosrdenství, láska, vášnivost, trpělivost. Stával se všech něm vším, aby všechny získal. Byl pak z rodu po otci i matce nikoli nepatrného, nýbrž velmi dobrého a vznešeného, známého především Bohu a císaři a veškerému kraji Soluňskému, jak to bylo vidět i na jeho tělesné podobě. Proto si ho též právníci oblíbili od dětství a vyslovovali se o něm s pochvalou, až konečně i císař se dozvěděl o jeho bystrosti a svěřil mu správu slovanského knížectví, já bych řekl, jako by předvídal, že jej bude chtít poslat Slovanům za učitele a prvního arcibiskupa, aby se předem naučil všem slovanským obyčejům a pomalu si je osvojil.
Když v této knížecí hodnosti strávil mnoho let a byl svědkem mnoha nezřízených zmatků v tomto životě, zaměnil zálibu v pozemské temnotě za myšlenky nebeské, neboť nechtěl drahocenou duši zneklidňovat věcmi, které netrvají na věky. Jakmile našel příhodnou chvíli, zbavil se vadařství a odešel na Olymp, kde žijí svatí otcové, přijal tonzuru, oblékl černý šat a s pokorou se podroboval a zachovával úplně všecek mnišský řád a pilně se obíral studiem. Naskytla se pak taková příležitost, že císař poslal jeho bratra filozofa, aby šel k Chazarům, a ten si ho vzal sebou na pomoc. Byli pak tam Židé velmi ostouzející křesťanskou víru. Tu on řekl, jsem hotov zemřít za křesťanskou víru. A nespěčoval se, ale šel, sloužil svému mladšímu bratru jako otrok a poslouchal ho. On modlitbou je přemůže a filozof svými řečmi. Když císař a patriarcha viděli jeho skvělý prospěch na cestě boží, doléhali naň, aby se dal vysvětit na arcibiskupa na čelné místo, kde je potřebí takového muže, a když nesvolil, přinutili jej a ustanovili opatem v klášteře zvaném Polychron, který se odhaduje na 24 měr zlata a otců v něm bývá víc než 70. Stalo se v ty dny, že Rostislav, kníže slovanský, se Svatoplukem vypravili poselství z Moravy k císaři Michiálovi a pravili takto. Jsme Bohu díky zdraví. Přišlo k nám mnoho křesťanských učitelů z Vlach, z Řecka a z Němec. A ti nás rozličně učili. My Slované však jsme lid prostý a nemáme, kdo by nás vedl k pravdě a její smysl vyložil. Nuže, vznešený pane, pošli takového muže, který nám pořídí všecku spravedlnost. Tehdy císař Michail řekl filozofu Konstantinovi, slyšíš, filozofe, co praví? Jiný to nemůže vykonat, leda ty. Hle, tu máš hojné dary, vezmi si svého bratra, opata Metoděje, a běž. Vy oba jste Soluňané a Soluňané všichni mluví čistě slovansky. Tu neodvážili se odříci ani Bohu, ani císaři, podle slov svatého apoštola Petra, jenž dí, Boha se bojíte, krále mějte v úctě. Ale když vyslechli tu velikou věc, jeli se modlit i s jinými, kteří byli s nimi téhož ducha. A tehdy zjevil Bůh filozofovi slovanské knihy. A on i hned se strojil písmena a zhotovil překlad a vydal se na cestu na Moravu. Metoděje si vzal sebou a ten opět s pokorou se mu podroboval a jemu sloužil a s ním učil. A po uplynutí 3 let, když vyučil žáky, vrátili se z Moravy. Když se apostolik Mikuláš dozvěděl o takovýchto mužích, přál si je vidět jako anděli boží a poslal pro ně. Papež pak Hadrián posvětil jejich učení tím, že položil slovanské evangelium na oltář svatého apoštola Petra a blaženého Metoděje vysvětil na kněžství. Bylo tu mnoho všelijakých lidí, kteří tupili slovanské knihy, že prý se nesluší, aby nějaký jiný národ, kromě Hebrejů, Řeků a Latiníků, měl své písmo. Podle nápisu jejž Pilát dal napsat na kříž páně. Ty nazval apostolik pilátníky a trojjazyčníky a proklel je. Mimo to poručil jednomu biskupovi, který byl stižen týmž neduhem, aby ze slovanských učedníků vysvětil 3 kněze a 2 lektory. Když po mnohých dnech odcházel filozof na soud boží, řekl svému bratru Metoději, hle, bratře, my 2 jsme byli souspřeží a táhli jsme 1 brázdu. A já jsem skončil svůj den a padám na líše. Ty pak miluješ velmi horu, ale kvůli hoře neopouštěj své učení, neboť čím pak můžeš býti spíše spasen. Kocel vypravil poselství k apostolikovi a prosil, aby mu postoupil blaženého našeho učitele Metoděje. Kocel, blatenský kníže. A apostolik řekl,
nejen tobě samému, ale všem těm krajům slovanským jej posílám jako učitele od Boha a od svatého apoštola Petra, prvého náměstka a klíčníka království nebeského. A když jej poslal, napsal tento list. Hadrián, biskup a sluha Boží, Rostislavu a Svatopluku a Kocelovi. Sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj v lidech dobrá vůle. Doslechli jsme se o vašich duchovních snahách a velmi jsme si přáli s touhou a modlitbou pro vaši spásu, kterak Bůh ponukl vaše srdce, abyste ho hledali a ukázal vám, že Bohu třeba sloužit netoliko vírou, ale i dobrými skutky. Víra zajisté bez skutků je mrtvá a odpadají ti, kdo si myslí, že znají Boha, ale skutky svými ho zapírají. Prosili jste u učitele nejen u tohoto apoštolského stolce, nýbrž i u zbožného císaře Michaela. I poslal vám blaženého filozofa Konstantina i s bratrem, dříve než jsme to my mohli učinit. Oni pak, když poznali, že váš kraj patří apoštolskému stolci, nic neučinili proti kánonu, ale přišli k nám nesouce ostatky svatého Klimenta. Tu mi trojnásob potěšení rozhodli jsme se přeskoušet metoděje našeho syna, muže dokonalého rozumem a pravověrného, a vysvětit jej i z učedníky a poslat do vašich krajin, aby vás učil, jak jste žádali, a překládal do vašeho jazyka knihy svaté podle veškerého církevního řádu úplně i se mší svatou, čili službu a sekřtem, jak začal filozof Konstantin s boží milostí a za přímluvy svatého Klimenta. Taktéž dovedeli kdo jiný důstojně a pravověrně překládat, ať je to svaté a požehnané námi a celou katolickou a apoštolskou církví, abyste se snadno naučili přikázáním božím. Ten jediný obyčej však třeba zachovávat, abyste při mši napřed četli epištolu s evangeliem latinsky a potom slovansky, aby se naplnilo slovo písma, chválit budou pána všechny národy. A jinde, všichni budou mluvit rozličnými jazyky o velikých skutcích božích, jak jim dá Duch svatý vypovídat. Odvážili se však někdo z učitelů u vás sebraných, kteří lichotí uším a odvracejí lidi od pravdy k bludům, jinak vám kazit a porušovat knihy vašeho jazyka, ať je vyloučen nejen z přijímání, ale i z církve, dokud se nenapraví. Jsou to vlci a ne ovce a třeba je poznávat po ovoci jejich a chránit se jich. Vy tedy, milené dítky, poslouchejte božské nauky a neodmítejte napomínání církve, abyste byli uznáni za pravé ctitele Boha, Otce našeho nebeského, se všemi svatými. Amen. I přijal její Kocel s velikou úctou a vypravil jej znova k apostolikovi s 20 urozenými muži, aby mu je vysvětil na biskupství v Panonii na stolec svatého apoštola Andronika, jednoho ze 70, což se tak i stalo. Potom starý nepřítel, závistník dobra a odpůrce pravdy, podnítil proti němu srdce krále, nepřítele moravského, se všemi biskupy, kteří pravili, učíš v naší eparchii. On však odpověděl, kdybych věděl, že je vaše, byl bych ji pominul, ale je svatého Petra. A právem. Přecházíte-li vy z řevnivosti a lakoty proti kánonům přes staré hranice a tím bráníte učení božímu, dejte si pozor, abyste svůj mozek nerozlili, budete-li chtít kostěnou lebkou prorazit železnou horu. Odpověděli mu hněvivě, zlým to odpíkáš. On odpověděl, mluvím pravdu před císaři a nestydím se. Vy však si čiňte se mnou, co vám libo, neboť nejsem lepší než ti, kteří, protože mluvili, co je spravedlivé, i o tento život přišli v mnohých mukách. Když mnoho řečí bylo chvatně prosloveno, aniž co zmohli proti němu, řekl král Šibalsky, netrapte mého Metoděje, vždyť už se spotil jako při peci. On řekl, tak jest, pane, když si potkali lidé spoceného filozofa a tázali se ho,
proč se tak potíš? Ondí, s hrubými lidmi jsem se přel. O tomto výruku se pohádali a rozešli. Jeho pak vyhostili do Švábska a drželi ho tam půl třetího roku. To bylo, když Metoděje zatkli, zajali a soudili a nakonec ho uvrhli na téměř 3 roky do kopky bez střechy na mráz, na déšť, na úpal sluneční. Zpráva o tom pronikla k apostolíkovi. Když se o tom dověděl, dal je do kladby, aby žádný z biskupů královských nespíval mše, čili služby, pokud by jej drželi ve vazbě. A tak jej pustili, ale řekli Kocelovi, budeš-li ho mít u sebe, tak snadno nám neunikneš. Zatím však oni sami neunikli soudu svatého Petra, neboť 4 z těchto biskupů zemřeli. Stalo se tehdy, že Moravané spozorovali, jak němečtí kněží u nich žijící jim nepřejí, ale kují proti nim pikle, a proto je všechny vyhnali. A k apostolíkovi vypravili poselství. Poněvadž již dříve naši otcové přijali křest od svatého Petra, dej nám tedy Metoděje za arcibiskupa a učitele. Apostolík jej tam i hned odeslal. I přijal její svatopluk se všemi Moravany a svěřil jeho péči všechny kostely a kleriky na všech hradech. Od toho pak dne počalo učení Boží velmi vzrůstat a kleriků přibývat ve všech hradech a pohané se zříkali svých bludů a přijímali víru v pravého Boha. I moravská oblast se začala tím víc šířit na všechny strany a úspěšně porážet své nepřátele, jak sami vždy vyprávějí. Byl u něho také dar prorocký, myslí se u svatého Metoděje, neboť mnohé z jeho předpovědí se splnily. Uvedeme z nich 1 nebo 2. Jeden velmi mocný kníže pohanský, sídlící na Visle, tupil křesťany a činil jim násilí. Metoděj mu vzkázal po poslech, dobré ti bude, synu, dáš-li se pokřtit dobrovolně ve své zemi, abys nemusel být pokřtěn násilně jako zajatec v cizí zemi. Pak si vzpomeň na mne. To se i stalo. Jindy zase bojoval svatopluk s pohany a neměl žádný úspěch, ale otálel tu Metoději, ježto se blížila mše svatého Petra, čili služba, poslal mu tento vzkaz. Jestliže mi slíbíš, že strávíš svátek Petrův se svými vojiny u mne, důvěřuji v Boha, že ti je v brzku vydá, což se i stalo. Jeden člen knížecí družiny, velký boháč a rádce, oženil se s matkou svého křtěnce a Metoděj, ač jim mnoho domlouval, je poučoval a utěšoval, nemohl toho docílit, aby se rozešli. Neboť jiní, vydávající se za sluhy Boží, potají je kazili a lichotili jim pro majetek, až je konečně vyloučili z církve. I řekl Metoděj, přijde čas, kdy tito pochlebníci vám nebudou moci přispět, ale když si vzpomenete na má slova, jenže se pak nedá nic dělat. Tu znenadání, když je opustil Bůh, na oba padla pohroma a nenašlo se místo jejich, ale jako když vítr prach rozvíří a rozvěje. A mnoho jiných případů těmto podobných, které zjevně vykládal v podobenstvích. To vše nestrpěl starý nepřítel závistivý lidskému pokolení a podnítil některé proti němu, jako Dátana a Abírona proti Mojžíšovi, jedny zjevně a druhé potají. Byli to lidé nakažení bludem iopatorským, kteří slabší odvraceli k sobě z pravé cesty a říkali, nám dal papež moc a jeho poroučí vyhnat ven i jeho učení. Iopatorský blud je ono rozdělování božské trojice na otce a syna a duch zůstává jaksi stranou. To souvisí právě s tím pojmem filioque. Jedná se o vycházení ducha
svatého. Zhromáždili pak všechen moravský lid a nařídili přečíst před nimi list, aby sami slyšeli jeho vyhnání. Lidé, jak bývá jejich zvykem, všichni se rmoutili a bědovali, že ztrácejí takového pastýře a učitele, kromě slabuchů, jimiž lest zmítala jako vítr listím. Když však četli list apostolikův, našli tam napsáno: náš bratr Metoděj je svatý a pravověrný a koná dílo apoštolské. V jeho rukou jsou od Boha a od apoštolského stolce všechny slovanské kraje, aby koho prokleje, byl proklet a koho posvětí, byl posvěcen. I zastydili se a s hanbou se rozešli jako mlha. Ani zde se však nezastavila jejich zloba. Pomlouvali ho a pravili: císař se na ně hněvá a dopadne-li ho, odpiká to životem. Ale milosrdný Bůh nechtěl ani v tom pohanět svého služebníka, a ještě srdce císařovo je stále v ruce Boží, vložil císaři do srdce, že poslal Metodějovi list. Ctihodný otče, velmi tě toužím spatřit. Buď tak dobrý a vyprav se k nám, abychom se s tebou viděli, dokud si na tomto světě, a přijali tvé požehnání. Metoděj tam i hned šel a císař jej přijal s velikou poctou a radostí, pochválil jeho učení a podržel si z jeho učedníků kněze a jáhna s knihami. Všemu učinil po vůli, co chtěl, a v ničem ho neoslyšel. A hojně jej obdaroval a doprovodil ho zpět slavně do jeho sídla, podobně i patriarcha, jedná se o byzantských představitelích. Na všech svých cestách upadal do mnohých nebezpečenství od ďábla. V pustinách mezi zbojníky, na moři do bouřlivých vln, na řekách do nenadálých mělčin. Takže jsem na něm splnila slova apoštolova: nebezpečí od loupežníků, nebezpečí na řekách, nebezpečí od lživých bratří, v pracích a svízelech, v bdění mnohokrát, ohladu a žízni mnohokrát. A v jiných strastech, které apoštol připomíná. Potom, když se oprostil od všeho schonu a péči svou uvrhl na Boha, posadil napřed ze svých učedníků dva kněze zdatné rychlopisce a přeložil v Brzku všechny knihy písma, kromě makabejských, z řeckého jazyka na slovanský v 8 měsících, od měsíce března, kdy začal překládat, do 26. dne měsíce října. Po ukončení pak vzdal náležitý dík a slávu Bohu, jenž dává takovou milost a zdar, a obětoval se svým duchomenstvem svatou a tajemnou oběť a oslavil svátek svatého Dimitrie. Neboť dříve s filozofem přeložil toliko evangelia s apoštolem a vybranými službami církevními. Tehdy pak přeložil i nomokánon, to jest pravidlo zákona a knihy otců. Když franský král přišel do krajin dunajských, přál si ho vidět, a on, ačkoliv někteří říkali a myslili, že od něho bezmuk nevyvázne, odebral se k němu. On však jej přijal, jak se sluší na biskupa, čestně a slavně s veselým, porozprávěl s ním, jak se sluší takovým mužům spolu rozprávět, objal a políbil jej a propustil s velikými dary. Řekl mu: pamatuj na mne vždy, ctihodný otče, ve svých modlitbách. A tak, když kolem posutínal všechny viny a zacpal ústa mnohomluvných, běh života dokonal, víru zachoval a očekával korunu spravedlnosti. A poněvadž se tak zalíbil Bohu a byl jim milován, počal se přibližovat čas, aby přijal odpočinutí od utrpení a odměnu za mnohé své námahy. I otázali se ho: koho pokládáš, otče a ctihodný učiteli, mezi svými učedníky za hodného, aby se stal tvým a tvého učení nástupcem? Metoděj ukázali mi na jednoho ze svých spolehlivých učedníků, zvaného Gorast, a řekl:
Je to muž svobodný a z vaší země, dobře obeznalý v latinských knihách a zbožný. To budíž vůle Boží a vaše láska, jakož i má. Když se na Květnou neděli zhromáždil všechen lid, vešel Metoděj do chrámu. A poněvadž byl nemocen, vyslovil požehnání císaři a knížeti i duchovenstvu a lidu a řekl: opatrujte mne dítky do třetího dne. Tak se jí stalo. Když svítalo na třetí den, řekl naposled: v ruce tvé, pane, poroučím svou duši. Zesnul v rukách kněží v šestý den měsíce dubna v třetí indikci roku 6393 od stvoření světa. To je 6. dubna 885. Učedníci jej zavinuli do rubáše a učinili mu důstojné pocty, smuteční obřady vykonali latinsky, řecky a slovansky a pochovali jej v katedrálním chrámu. I přidružil se ke svým otcům a patriarchům a prorokům a apoštolům, učitelům a mučedníkům. Lidí pak se sešel nesčíslný zástup, provázeli jej se svícemi a oplakávali dobrého učitele a pastýře, mužské pohlaví i ženské, malí i velcí, bohatí i chudí, svobodní i otroci, cizí i tuzemci, nemocní i zdraví, všichni toho, který se stal všechněm vším, aby všechny získal. Ty pak, zvýše svatá a ctihodná hlavo, zhlédni svými přímluvami na nás, kteří toužíme po tobě, a zbav své učedníky od všelikého nebezpečí a rozšiřuj učení kacířstva však vyhlaď, abychom zde žili důstojně podle svého povolání a potom stanuli před tebou, tvé stádo, po pravé straně Krista Boha našeho a přijali od něho život věčný, jemu zajisté náleží sláva a čest na věky věku. Amen. Přátelé, ještě jednou přečtu to, co považuji za velmi důležité, a to je ten samotný závěr tohoto textu. Ty pak zvýše svatá a ctihodná hlavo, zhlédni svými přímluvami na nás, kteří toužíme po tobě. Toužíme. A zbav své učedníky od všelikého nebezpečí a rozšiřuj učení. To znamená křesťanské učení. Kacířstva však vyhlaď. To je prosba o pravé učení, které má svatý Metoděj podpořit svými přímluvami. Abychom zde žili důstojně podle svého povolání a potom stanuli s tebou tvé stádo. Jsme Metodějovo stádo ještě dnes, bratři a sestry. Po pravé straně Krista Boha našeho a přijali od něho život věčný. V tom záleží naše spása, abychom byli stádem Metodějovým. Velmi důležité. Jemu zajisté náleží sláva a čest na věky věkův. Amen. Tak jest. A toť vše z dnešního čtení, bratři a sestry. Chtělo by to mnoha vysvětlení k určitým pasážím, ale pro ty, kteří budete mít skutečně zájem o poznávání našich národních, duchovních, státních, kulturních kořenů, si buď pořídíte alespoň tuto knihu od Josefa Vašici, nebo navštívíte onu doporučovanou expozici, anebo prostě se vydáte na cestu hledačů toho, co nám
před mnoha staletími přinesli naši svatí otcové z Byzance. Nyní zbývá rozloučení a požehnání. Požehnání Hospodinovo na vás, dle milosti a lidomilnosti jeho, vždycky nyní příště, až na věky věkov. Amen.